Já jsem Matěj Špaček a třeba jsem tady prezentoval, že se chci zabývat nymburským nádražím Madipolom a měl jsem nějakou prvotní představu, že nádraží je sice cenná budova, ale že je třeba propojit to nádraží s městem a že je třeba vytvořit dominantu Palackého třídě, která vlastně řekne, tady je to nádraží a řešit dopravní situaci okolo a tak. Teďka jsem vlastně ve fázi, kdy jsem tady ty myšlenky poměrně dost přehodnotil. Možná je to i vlastně s ohledem k tomu, že město začalo trošku mluvit o tom, co s tím nádražím plánuje. Začaly se už provádět nějaké uklízecí, bourací práce na tom území mezi vlastně tou dělnickou kolonií nebo železničářskou kolonií a těma kolejema. A mně vlastně přijde, že v podstatě jsem to dneska proto, abych taky trošku upozornil na třeba docela cenné věci, které tam jsou a které třeba už tam dost brzo třeba nebudou, tady díky tomu. Můžeme dál. Co vy určitě všichni víte a prostě pro mě to jenom bylo důležité si to uvědomit, že prostě Nymburk bylo hlavní město tady té severozápadní dráhy. Starý plány, zahradní kolonie, která byla úplně jedinečná ve své době a ta budova, která vlastně už od roku 1870 v podstatě furt ve stejné podobě tady je. Tady jsou právě už jenom takový zbytečky, že jo, protože vlastně z té kolonie zbývá pár čtyřdomků, který vypadají tak, jak vypadá ten nahoře, protože to je logický důsledek čtyřdomků, když má 4 majitele. Ale pak jsou tady ty vily, ty jsou senzační, ale vlastně už toho moc nezbývá. A když můžeme dál. Teď jsem si teda zaměřil na vlastně budovy přiléhající k tomu nádraží, které si to nějak bezprostředně týkají. Tady jsou nákladové rampy, které sice jsou asi ne úplně v uspokojivém stavu, ale myslím si, že zrovna u nich by třeba stálo to se zamyslet nad tím, jestli z toho neudělat nějakou expozici, připomenout tam, že ta železnice pro Nymburk je důležitá a v rámci nějaké rekonstrukce celého nádraží, ten prostě tady ten bod třeba trochu akcentovat. S tímhle asi bych jsem se rozhodl, že to asi schvaluji, že to zmizí. Tohle bezesporu. Ještě samozřejmě taky, tady nádražní budova tam musí zůstat, protože to prostě je důležité. A poslední věc, kterou bych asi zbořil, je ta úschovna, která vlastně za prvý se teď v podstatě nepoužívá a za druhý je ještě absolutně nestrategicky položená vůči tomu, jak lidi přicházejí k tomu vlaku a kde by si asi tak ty věci chtěli nechávat. Tak. Jo, no. Takže, pryč. No, tady voláme místo Ková. Jako všichni tu jezdíte na kolech, ale vlastně nejsou kam dávat na tom nádraží, to už jsem tady říkal v tom listopadu. A teďka bych teda rád řekl, co by mi třeba přišlo jako zajímavé řešení, vlastně prodloužení toho, vyčistí se prostor mezi odchodem a samotným nádražím a vytvořit tam vlastně jako jakýsi přístřešek, kde by lidi mohli tak jako samovolně ty kola parkovat, pokud zrovna se tam kola parkovat nebudou, tak furt je to prostě zastřešený prostor, kde se dá bezpečně čekat na vlak a přímo prostě je to ta přestupní stanice mezi tím městem a vlaky, kde automaticky člověk ten svůj dopravní prostředek může zanechat a po cestě zpátky si ho vyzvednout a nemusí ho dávat do žádný komplikovaný věže, jako se teďka třeba někde řeší. Pak je involvější ten přednádražní prostor, dále. Parkoviště. A vlastně to nádraží je krásná budova,
navíc ještě teďka prostě se podařilo, že jo, což jste asi četli v Nymburském deníku, že prostě je schváleno asi 100 milionů na rekonstrukci té budovy, takže ta budova prostě má budoucnost evidentně, ale je prostě před takovýmhle vlastně velikánským placem, který k ní nějak jako zvlášť se jako neupírá. A navíc ještě díky tomu, že tam prostě jsou ty autobusové stanoviště, tak ty autobusy musí objíždět těma okolníma stísněnýma vlastně uličkama a provozně to celé by se asi dalo vyřešit jinak. To tady navrhuji, že na tady tom novém prostoru by teda bylo to parkování a ty autobusové zastávky. A to je tedy tak. Můžeme dál. A hlavní věcí, což vlastně mi přijde, že asi z hlediska řešení, co s nádražím a co vlastně s dalším vstupem do města nebo Elišku, což tady to bezesporu je, tak si myslím, že by stálo za to se zamyslet nad tím, jestli tady prostě neumožnit rozvoj dalšího nějakého dostupného bydlení v přímé návaznosti na vlaky. Ty vnitrobloky tam prostě tady také fungují v těch okolních blocích a současně se tím prostě vytvoří zase další obchodní parter na té hlavní Palackého třídě a další prostory, ulice. Tak, prosím. Takhle vlastně by ta ulice toho nádraží hmotově mohla vypadat. Myslím si, že to tomu nádraží nějak neubírá na dominanci, furt ten svůj vlastně předprostor má. Ta budova nepřichází o svou důležitost a přitom je tam vlastně vlastně mi to přijde měštější a Nymburk je město, že jo? Ne. To je asi všechno. To je jiné téma, nicméně asi hodně důležité. Tak myslím, že to Matějovi taky nějakou zpětnou vazbu, tak si myslím, že by to bylo fajn. Nebo v té místě je tam jakoby vstup do podchodu, to je někde, jak tam začínají ty kola za tím domečkem, to já se tam teď... Na ty schémata, prosím. No, jako na to zpátky. Jo. Vlastně tamhle je to vidět, že jak je poslední autobus a za ním je vlastně ty dvě linky, tak to je vlastně ten podchod, který přímo navazuje na tu Palackého třídu. On v podstatě navazuje na chodník, který je ten vlastně přiléhající k tomu novému bloku. A je to tak, že vlastně v tomhle místě jsou vynechány ty stojany na ty kola? No samozřejmě, no. A ty stojany na kola jsou v podstatě mezi podchodem a tou budovou, tím koncem vlastně té staré budovy. Potom vlastně ty pokračování střížky, zmiňoval, to je potom jako nástupiště? Přesně tak. Je to prostě propojení autobusů, kol, odchodu, nádraží, Sokolova. Ty autobusy potom můžou parkovat, ne? Ty autobusy, tam je prostě, ten prostor pokračuje podél těch kolejí, kde už prostě je další stovka parkovacích stání pro auta a stavná plocha pro ty autobusy. Já bych se zeptala, ta kapacita pro ty auta parkovací by stačila, protože v současné době vlastně auta parkují po všech přilehlých ulicích. No, prostě jako, tady to území je jako opravdu ohromný. Jo, a tam prostě řádově třeba 200 míst rozhodně parkovacích to bude. Nebo by bylo. Takže se stane to přesně... To bude. To jako já, respektive já mám prostě první část toho parkoviště, teďka už prostě tam mám nějakých asi 130 míst a mám tam ještě asi dvakrát takovou plochu, kde už samozřejmě je otázka, jestli by se lidem chtělo chodit jako 400 metrů od auta na vlak, ale pokud člověk parkuje
jiným směrem v nějaký ulici, tak vlastně je to stejně daleko. Tak to asi má smysl. Tak jenom napadá, kolik tam třeba vznikne bytů, kolik třeba lidí, že vlastně taky budou potřebovat, že ho parkovat někde. No to si myslím, že přesně jako i tohle si myslím, že je schopná tady ta plocha vlastně toho parkoviště pojmout. No, takže by to bylo i pro ty byty? No jako nepředpokládám, že pokud bych chtěl stavět nějaký dostupný bydlení, tak že by se tam dával nějaký podzemní garáže nebo tak. Ale to by asi taková asi dopadla. Tak ty nový domy bytový z té kolony, myslím, mají garáže, nebo mají možná v přízemí, ne? Nebo Ne, podzemí. Podzemí úplně. No. A jinak jako mně se to rozhodně líbí, jako to tam prostě dostavět a jako vlastně jako východisko cestou zbytečně předimenzovanou plochou. Když jsi se zbavil původního nápadu té dominanty na konci Polocka. Přesně tak. No ale proč? Proč? Protože mi přišlo, že jsem nějak to si říkal, když to dělám na diplom, tak potřebuji dělat nádraží, tak to nádraží musí být permanentní věc. A vlastně jsem si pak řekl, že to je plná hloupnost a že ta budova, co tu je, tak je jako dobrá a je potřeba ji jenom nějak jako lehce doplnit, aby prostě funkčně vyhovovala a naopak jako tu návaznost toho nádraží města jako vyřešit tady tím bydlením místa. Tomu ústupu od té budovy dominanty, a to rozumím, nedalo by se tam nějak zakomponovat ty hodiny? Mě tam hrozně se líbily ty hodiny Palackého třída, kde já jsem běhal spoustu let na vlak. Určitě. No, Ale to je jako tam jako v listopadu. Je potřeba se zbavit toho prostoru před tím nádražím a zabít ho bytama zase? Což mě připomíná, já zase plácnu jen tak, jak abych oživil publikum, že tam by byl hezký kulturní dům se Zuškou, jo, ale... Sál by se tam taky došel. Příští semestr. Mně jako přijde, že s tím, když se je třeba zaplácat ten prostor, jako ten prostor teďka rozhodně není lepší, než by byl, kdyby se zastavil. A návrhy, jako že by tam vyrostl park, kterých má Nymburk, si myslím, jako spíš nadbytek než dostatek a nevím, jestli to je jako udržovatelný a další nějaká parková plocha. Dělo tam čistý náměstí, to asi taky ta důležitost tady toho místa. Myslím si, že prostě mně se jeví jako po nějakých přemýšlení nad tady tou věcí se mi jeví jako dobré řešení tam prostě postavit bydlení. Myslím, že to parkování tam bude vždycky nedostatek, jako. Že se to tam bylo využít k nějaké menší. Prosím. To bude vždycky a všude. Jako toho místa je tam skutečně dost nadjezdu, ale Je to doporučoval prověřovat skutečně ty varianty, aby se to nenatahoval, jako nejde to do nekonečna, že šel od té nové budovy nebo od toho konceptu zpátky k té staré, která je trošku jako na opačnou stranu, ale určitě se nějaký optimální řešení bude nacházet. A třeba zapojení toho... A vlastně tam v nějakém schématu předtím je, že jsem tam tvořil jako docela, neříkám moc, ale prostě asi 30 parkovacích stání u pošty. Mezi poštou a tím nádražím, což je jako taky další jako třeba věc, co tam jako přibude, která tam teď není, protože tam stojí ta nepoužívaná úschova. Do kolonie vůbec nebudeš expandovat nějaká, třeba ta zeleň, že jo, nebo tak nějakým způsobem. Bo
asi by to možná nebylo špatný se zamýšlet ještě komplexněji, ale červený je červený.